dnešní videu jdeme otevírat balík. Když se jdeme to tady do balík. Manuál, blablabla, to potřebuji manuál. Počkej, já tomu manuál potřebuji. Jo. Dobrý, nechám si ho. Ještě už můžete hrát v multiplayeru, takže je to fakt zábava. Doporučuji si stáhnout Lord's Quest tak hned, abyste mohli hrát v nejlepší hry. Lord's Quest se dá stáhnout na Stragdy, a když mi napište Lord's Quest, máte tam několik her. Takže doufám, že se vám to líbilo. A teď Lord's Quest je můj. Prosím Lord's Quest. Takže čus. A děkuji sponzorovi Lord's Quest.